Lidi, já vím, že to je i v mém shortu, ale konečně Riderko vydal video z Wobbly Lifeu. No a doufám, že bude v tom pokračovat, protože vždycky mi bylo videa z Wobbly Lifeu. Tak doufám, že to bude pokračovat. A zajímá mě, co dostane jako za práci dál. Jako. Jestli jo, tak mi napište do komentářů, jestli se taky těšíte na další díl. Podle mě to možná vyjde zítra na Vánoce, tak můžete jako... Tohle by byl asi konec, tak tady to je jako to. Jako natáčel jsem to i v shortu. Možná můžeme si zahrát prostě nějakou hru. Já nevím, jak dlouho natáčel už. Minutu? OK, můžeme si zahrát jedno kolo v Rivals. Asi jo, dáme jedno kolo v Rivals. Doufám, že... Lidi, já šetřím klíče jako na drahý zbraně. Doufám, že to... Já to točím zase jako pozdě. Ty videa budou vycházet takhle pozdě. A co já možná. Můžeme mít asi na to. Příští video bude zeditovaný, teď videa nejsou zeditovaný, protože můj editor už asi spí. Doufám, že vyhrám. Jo, tady Mikuláš říkal. Chápu svůj internet, nebojte. Už se zapl. Tak video. Kamo lidi. Pak půjdu spát po tomhle videu. Že ho tam vydám. Čau, já jsem já nevím, jak vám to prostě bude stačit jako prostě stačit na hlavu, nevím prostě to. Já nevím, to prostě a nepůjdu na RPG prostě už nepoužiju. Prostě ne. To je to krásné. Proč mě to zase asi vyhodí? Lidi, jde mi to. Kamo, já tu nebudu půl hodiny čekat, než jako on je to. Nikdy natočím určitě další video, jestli to půjde, jo, no. Já nevím, jestli to bude to, prostě to. Nevím, jak to budou. Splash. Splash! Já chci splash! Lidi, tohle je hrůza. Nej. Lidi, je moc. Lidi, tak teď to je nějaký moblák, jo? Děláme, tak tohle bude rychlá hra. Nezbylo mi, já ani nevím, že spokojně mám tak lidi. Kolik mám ping vůbec? 48, to je dobrý ping lidi.
čeho jsem měl vás. Zkuste to, i s rukama to jde, že je z daggers a rukama můžete dávat na počátku. Koukejte, vyskočil na tohle. Ne, ale na to vyskočím. A to. Počku. Děláš to, baráčku? Daggers, já jdu odaggerovat. Vidíte nějaký nubáku? Jsem mi to vypnul. Hlavně někde můžeme jako další video, protože to je Iris. Tohle by bylo asi všechno. Nevím, jak to máme jeden. Jo, tak asi možná to nějaký jedničku, jo? Já mám takovou jinou bedničku, se to nějak projí asi. Je to dobré. Co vypadne, prosím, jakýžky dobrý. Uvidíte, co to je, ale tam si to víte, co? To si to nebylo to. Kámo, tak to. To je dobrý, tak si dám, hej. No to vlastně perka. No to. Jdeme na nikdo nezabil, máme mák. Hezky. Jdeme. No a teď jdem se otevřít, teď se 4 babičky. Prosím, co dobrýho lidi, ať tady je co dobrýho. Ok, už to všechno asi použít, jo. RPG. Měl se do komentářů, jaký je jako hezčí. Ale nehezčí, je ten zelený, podle mě se líbí jako. Tak vám dám ještě sám. Můžete napsat, jestli se vám teď ten skin líbí. Jestli líbil a asi jako tohle by byl konec asi pro dnešek. Tak čau lidi.